Pavle, máte za sebou utkání s Třincem, které nakonec nevyšlo. Těsným výsledkem jsme prohráli. Jak ty si viděl to utkání na ledě? Viděl jsem to, no, škoda, no, bylo to nahoru dolů a jednu, jako, myslím si, že to bylo takový půl na půl, že možná remíza to by tomu slušela víc, ale dali o jeden šťastný gol navíc a vyhráli. Dlouho to vypadalo, že to je hlavně o obranách a o brankářích. Čekali jste takovýhle zápas, že to bude hodně těžké dobývání té třinecké branky a těch šancí možná tolik nebude? Podle toho, jak jsme se připravili na Třinec, tak jsme věděli, že mají výborný střední pásmo, tak jsme věděli, že bude těžký tam něco vymýšlet nebo nějak přes ně procházet nebo takovýhle věci a hlavně jsme se soustředili, aby jsme neudělali v tom středním pásmu nějakou chybu, protože tam jsou hrozně silný a mají dobrý protiútoky a to se nám povedlo eliminovat. A, nebo ne úplně teda, ale bohužel no. Dalo by se říct, že dneska bohužel pro nás trošku rozhodovali ty speciální týmy. V přesilovkách jsme si v posledních zápasech hodně pomohli, dnes naopak skoro 3 minuty 5 na 3 a nic z toho. No, bohužel máte pravdu, no, tak nedáš 5 na 3, nemůžeš vyhrát, no, asi se to dneska bohužel potvrdilo a pak se jim to přiklonilo, no. A teďka vás čeká hned v úterý další domácí utkání, což je určitě příjemné, ale těžký soupeř z Olomouce, Olomouc určitě dobře znáte. V jejich zápasech většinou nepadá moc gólů, tak jak se na tenhle duel teďka připravit a co očekáváte? My musíme naše silné stránky na nic na tohle nezapomenout a připravit se na urputný hokej olomoucký a mají slušnou tu první přesilovkovou lineu a tady na to se připravit a to si myslím, že bude rozhodovat. Je teďka pozitivem, že se hraje takhle rychle za sebou, takže tenhle zápas Třince můžete hodit za hlavu a už se koncentrovat jen na to další utkání? Za mě vždycky je, nebo pro mě je lepší vždycky to prohrané utkání, nebo když dneska jako si nemyslím, že bychom se měli úplně za něco, až na ty přesilovky, tak nějaký pozitiva se tam najdou, jak vypíchnou pozitiva, negativa si říct, ale už na ně dál nemyslet a jít do dalšího zápasu. No. Super, díky moc a budeme držet palce v úterý. Díky.